CS lidi, vítám vás u dalšího videa, ale dneska to bude pátý díl z Minecraftu Pocket Edition. Už je to pátý díl a moc bych vám chtěl poděkovat za 8 odběratelů. Už jsem to možná děkoval i v čtvrtce, ale možná říkám, ale chtěl bych vám poděkovat i tak. A dneska to nebude z YouTube, ale koukněte se, co jsem postavil. Kreativu. Tady jsem ve survivalu a tady taky asi, protože si to přepnu. To říkám asi. Ano. Tak tady jsem si v kreativu, schválně jsem si to dal do survivalu, protože musí to užít. Takový server, kde si můžete zahrát. Tak. Je takový okrasný, kde si něco můžete postavit, ale ještě to tam vydám, takže se podívám, takže tady mám hru, mám opravdu i domící creepeři, což se takový domysleli celý. Spajčí. Víte, malý zombík. Meč, takže jako berou mi dost, takže nechci to nějak tak tady je močírna. Tady je proti vesničany, ale tady je to můžete víc na jídlo. Jsou tu i málo dýní, ale to by nějak... Nevím, jestli to je jde to hned na hlavu. A bambus. Sůžové tady je to tam. Mám tady, proč jsem tady dal, ale prostě tam dobrá. Tady je taková hra. Taková dost na jídlo. Jestli slyšíte nějaký zvuky, tak to se omlouvám, protože já jsem tady zavřený. A já jsem tady zavřený. Takže já slyším, aby možná ne. Tak. Tady je to i na vrchu. Tak. Tady je tady je padl skleník. Zvykle do kráty. Vidíte, to už se mi ničí, protože tady ti vesničany lezou a dupují potom, tak ničí. Tak, máme tu melouny. Samý melouny. Tam jsou potom ještě. Tady si je tu na enchantování, tady je mrakodrap. Tož tady se můžete podívat, jak to vypadá. Jaká je to výška. A pak teda musíte jít nahoru. Navrch. Takže tady to takhle vypadá.
A já se zabiju. Nespavnu. Tak, mám tady checkpoint, ale normálně se spavnete tady. Ještě své melouny. Tady jsem si dal věci. A tady jsem si dal jen tak jako vesničany, tak ze srandy, jakože obchod nebo něco. A oni se mi tam začali rozmnožovat. A prostě tady udělali tak moc vesničanů, kteří se taky... Tady je hra. Tady jsou meče. A zabojujete si můžete i ve dvojici, když tady budete dva. Tady je tak pro milovníky zvířat. Tam ležeš. Pardon. No, ovečky rád, ale to je taky důležitá. Ne! Začíná být noc. Já se asi odklidním do baráku, který tady byl úplně první postavený. Ještě ne, dobře. Tady jsou taky věci. Jaký, nevím proč jsem si bral to a zlatý. To je zrovna šťastný, to je dobrý. Potom vám ukážu na serveru Oceán. Bude s tam ze serveru Oceán, nebo ze světu, pardon, Oceán i film. Vidíte, tady je tam učírna. Tak. Melouny, další melouny. Vidíte, to roste fakt jako docela rychle. Já to vezmu zlatý meč. Se mi co nejrychleji rozbil. Tady je kovárna moje taková. Jo, beru, ne, já tam místo toho ne, já si srandu. Tak, to jsem vám chtěl ukázat. Tady je potom takový ten tobogán, tady je sklení, tam je domek, ne, to je domeček. Tady je na mlíko, tady je takový egyptský dům. Můžete přespat. Tak tady si to můžete přečíst. WC. Pardon. Pak tady máte nějakou luky, kdyby na vás budete si uspořádat nějakou pitku, tady s tím tam meč, nějakou pitku, kdybyste teda na sůlu. Tak a tady něco, to je jako tam můžete, ale vesniček. Nejde to fakt těžko, vesničeny. A tady si to přečtěte. To neumí číst a dívá se na mě, tak taky si nebo něco postavte. Tak, tady máte prostor si něco postavit a je to. A já se s váma rozloučím a čus!